9000 kilometrů od Paříže se nachází nejjižnější a zároveň nejvýchodnější území Evropské unie, ostrov Réunion. Tento zámořský region Francie, ležící uprostřed Indického oceánu, je vzdálen 180 km od nejbližší pevniny. Pokud bychom pokračovali dalších 700 km tímto směrem, narazili bychom na Madagaskar. Pro dnešek ale zůstaňme na Réunionu. Tento tropický vulkanický ostrov je rájem pro milovníky hor, přírody a outdoorových sportů. Pojďme se po něm nejprve porozhlédnout z ptačí perspektivy. Střed ostrova zabírají 3 obrovské, neskutečně členité kaldery. Jedná se o nezvyklé krátery, obehnané téměř kolmými až 1500 metrů vysokými stěnami. Ten nejromantičtější z nich se jmenuje Cirque de Mafat. V místních vesnicích žije asi 800 stálých obyvatel. Nevede sem žádná silnice a pěšky to z nejbližší civilizace trvá několik hodin. A už vidíme jednu z nejaktivnějších sopek světa, Piton de la Fournaise, která čas od času vylévá proudy lávy přímo do moře. Jedná se o největší turistickou atrakci na ostrově. Jen od začátku nového tisíciletí soptila více než 25krát. Poslední menší erupce začala 26. května 2016. Jen tak pro zajímavost, to bylo pouhé 4 dny potom, co jsme sopku navštívili my. Kráter sopky je až 150 metrů hluboký a přes kilometr široký. Kdybyste ho chtěli obejít celý kolem dokola, což se ještě před pár lety mohlo, ušli byste asi 3,5 kilometru. Opustíme teď místní měsíční krajinu a proletíme se naopak na jedno z nejzelenějších míst planety, do běžně nepřístupného kanionu Trou de Fer, v překladu Železná díra. Tento Everest mezi kaniony patří k nejkrásnějším a zároveň nejhůře přístupným svého druhu na světě. Tato obrovská propadlina je ukrytá hluboko v horách. Dostupnost ještě snižuje skutečnost, že se nachází na velmi deštivém místě, kde roční úhrn srážek dosahuje rekordních 10 metrů. Do jeho útrop mohou slanit jen ti nejlepší z nejlepších, ale ani to nezaručuje, že se dokáží vrátit živí. Vraťme se tedy raději zpátky na zem a prohlédněme si ostrov pěkně zblízka. Celý první týden jsme strávili přechodem ostrova ze severu na jih. Protože jsme šli natěžko, mohli jsme na rozdíl od mnoha jiných spát na velmi neobvyklých místech ve vnitrozemí. Při putování divokou přírodou jsme občas rádi využili moderních kulinářských vymožeností, kdy chemie vařila tak trochu za nás, bez jediného škrtnutí sirkou. Z toho se kouří. Tam bojím šáhnout. Je tam horko! A dnešní oběd je uvařený. Bon appetit! Naštěstí jsme si nemuseli nosit všechno jídlo sebou, protože i ty nejodlehlejší vesničky jsou jednou za čas zásobovány vrtulníkem. Nemyslete si, že jsme zanedbávali hygienu.
V horách se dá několikrát za den vykoupat v průzračně čisté říčce nebo pod jedním z mnoha stovek vodopádů. Tenhle vodopád se jmenuje stejně jako jeden jeho mnohem známější jmenovec – Niagara Falls. Voda tu padá z výšky 55 metrů do přírodního jezírka. Další vodopád se ztrácí v hlubokém a velmi úzkém kaňonu. Do tohoto vodopádu je velmi jednoduché sklouznout, pokud chcete udělat nějakou pěknou fotku. Naštěstí, tohle jsem ustál. Na trek ale nemusíte jenom do hor. Vyrazit se dá i do džungle, a to na trasu vedoucí k vyhlídce na již zmiňovaný kaňon Trou de Fer. Cesta vede úžasným tropickým pralesem. Ten je místními právem přezdíván Jurský park. Celou dobu si připadáme jak ve fantasy filmu. Procházíme tamarindovým lesem se stromovým kapradím o velikosti 2 metrů, přelézáme nebo podlézáme pokroucené stromy. Trek je sice označen jako velmi lehký, ale dokonce i v období sucha si můžete užít brodění přes mokřady. Prosím, chvilka napětí. Když jsme se chození po svých dostatečně nabažili, vyrazili jsme na bajky. Z vrcholu Majdo ve výšce 2200 metrů lze sjet na kole až k moři. Kamenité cestičky se střídají s bahnitými, klikatíte se mezi poli cukrové třtiny. Místní tomu říkají downhill, což je pro nás ostřílené bajkery trochu silné slovo. Výjimečnou jízdu si ale užijí sportovci všech úrovní. Specialitou Sopečných ostrovů jsou lavové jeskyně. Vzdáleně připomínají krasové oblasti, které známe z Čech. Až na to, že tyto vznikly teprve před pár lety díky erupcím místní sopky a netopíry v nich nenajdete. Naše průvodkyně nám detailně vysvětluje původ tunelů. Představte si tekoucí lávu, která na povrchu nejrychleji chladne a tuhne. Vespod je ale láva stále rozžhavená a odtéká pryč směrem dolů do moře. Takto vznikl i přes 2 kilometry dlouhý tunel z roku 2004, který jsme si prošli. Ne všude ale můžete pohodlně stát. Někdy musíte na všechny 4, jindy je třeba se plazit po břiše. Tedy řeknu vám, že v lávových tunelech bylo docela horko. Nastal čas se schladit v řece. Plavání, slaňování, skoky z vodopádů a sjíždění po přírodních klouzačkách. To vše zažijete při kanioningu. Vzhledem k četným říčkám a údolím je Reunion pro tento sport jako stvořený. My vyrazili do přírodního akvaparku Trou Blanc, který je známý velkým množstvím tobogánů a skoků. Vzhledem k obrovské mase vody, která tudy protéká, je přístupný pouze v období sucha. Některé sekce tohoto hravého kanionu jsou trefně pojmenovány jako washing machine, aquaplaning nebo tuba. Všichni zástupci silnějšího pohlaví se předvedli při skocích z výšky.
I Speedy se hecnul a dal si nový osobáček skokem z 9 metrů. Musím se přiznat, že během skoku se mi hlavou honily hodně zvláštní myšlenky. Fakt netradiční pocit. Tady už se nahřímáme v horkém prameni. Ono se to nezdá, ale byla tam pěkná kosa. Voda ledová a sluníčko k vám moc nepronikne. Surfování a bodyboarding ve vlnách oceánu patří k Reunionu stejně neodmyslitelně jako místní vulkány nebo vodopády. Přesto však tyto vodní sporty zažívají v poslední době mírný útlum. Důvodem je zvýšený výskyt žraloků, jak vás ostatně upozorní všudy přítomné cedule. Surfaři jsou však v bezpečí za instalovanými ochrannými sítěmi. I my jsme se pokoušeli na půjčených prknech protivodní živel. Když to nejde, tak jste vahou padajících vln zatlačení skoro ke dnu. Když se zadaří, tak se svezete až na pevninu s kouskem hustýho frejírka. V našem programu nemohlo samozřejmě chybět ani potápění v Indickém oceánu. V Reunionské mořské přírodní rezervaci žije na 3,5 tisíce druhů zvířat a rostlin. Pojďme se teď na pár těchto potvůrek společně podívat. Po proplutí kanionem se vám mimo jiné představí hejno yellowtail fish, 2 druhy prehistorických boxfish, nesmělá moréna, přízemní rejnok a na závěr malé překvapení. Na tomhle úžasném ostrově došlo i na jednu novou disciplínu, kterou jsme vyzkoušeli úplně poprvé. Tandemový let s paraglidem. A protože nejsme žádní troškaři, odhodlali jsme se rovnou k nejvyššímu místnímu letu z 1500 metrů nad mořem. Po krátkém čekání na vítr už se první z nás dostává do vzduchu. Vzlet je vůbec docela masakr. Prostě se jen rozeběhnete plnou parou z kopce a zbytek už za vás zařídí guide, který jen křičí: Run, run, run! A tak nejistě běžíte pořád dolů a po pár chvilkách napjatého adrenalinu už sedíte až překvapivě pohodlně usazení a kocháte se pohledem z výšky. Naši guidi nám popisují okolí a dokonce mají dost odvahy nechat nás samotné řídit. Některé to lákalo na jih. Jiní poslušně směřovali podle plánu směrem na západ. Guidi měli smysl pro humor a nad oceánem s námi dělali ve vzduchu vruty. Speedyho pouťové nadšení nepotřebuje další komentář. A už přistáváme v laguně kousek od Saint-Leu. Stačí jen 2 kroky a jste bezpečně na zemi.
Tak tenhle zážitek byl úplně jiný než všechno, co jsem doteď zažil. Nedá se to vůbec k ničemu přirovnat.